Zdánlivě maličkosti koupy bytu dokáží pořádně zavařit a vás mohou stát 100 000. Ahoj, jsem Daniel Kotula z realitní kanceláře Kotula a každý týden pro vás připravujeme nová videa o zajímavých místech a věcech v Praze a jak se zorientovat na realitním trhu. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme! V tomto videu si společně projdeme 5 největších a zároveň nejčastějších chyb, které dělají kupující bytu v Praze. Díky tomuto videu se vás to ale týkat nebude. Pojďme na to! Kupující zpravidla hledají dlouhé měsíce, než je nějaký byt zaujme, a když konečně najdou svůj vysněný byt, chtějí z realitní kanceláří podepsat co nejdříve rezervační smlouvu, aby si koupi pojistili. Tady ale přichází na řadu první chyba – podpis špatného typu rezervační smlouvy. Co už většinou kupující nevědí je, že existují 2 typy rezervační smlouvy, které na první pohled vypadají dost podobně. Prvním typem je dvoustranná rezervační smlouva, která se uzavírá jen mezi kupujícím a realitní kanceláří. Jak asi správně tušíte, chybí zde jedna důležitá osoba při prodeji nemovitosti. Prodávající. Protože zde prodávající chybí, tak vám tento typ rezervační smlouvy koupi nezaručuje. Když se majitel nakonec rozhodne prodat byt sousedovi, známému nebo neprodávat vůbec, vy s tím nic nenaděláte. Když je taková smlouva na nic, tak proč ji realitní kancelář vůbec nabízí? Tím nejčastějším důvodem je, že realitka nemá s majitelem smlouvu, ale jen ústní dohodu, že když přivede kupujícího, tak byt prodá. Právě to, že má kupujícího, prokáže uzavřenou rezervační smlouvou. Je to špatná praktika. Bohužel, realitní trh je tak trochu džungle, tak se u některých pochybných makléřů můžete s takovým přístupem setkat. Co tedy od realitky chtít, když si chceme pojistit koupi bytu? Je to trojstranná rezervační smlouva, kde je kromě realitky a kupujícího podepsán také prodávající. To je správný typ smlouvy, který vám poskytuje jistotu. Nezapomeňte si taky zkontrolovat, zda obsahuje případné pokuty pro prodávajícího, kdyby se rozhodl z prodeje odstoupit. Díky tomu budete koupi vašeho vysněného bytu o krůček blíž. Viděli jste v inzerátu výměru bytu 80 m²? Tak pozor, ve skutečnosti to může být nakonec jen 70 m². Jak je to možné? Druhou nejčastější chybou je nepřesná výměra bytu, kdy někteří makléři zahrnují do celkové výměry i plochu balkonu nebo sklepa. Při běžné pražské ceně 100 000 korun za metr to znamená chybu v hodnotě 1 milion korun. Pozorně také rozlišujme pojmy podlahová plocha a užitná plocha. Podlahová plocha totiž v sobě zahrnuje i plochu pod příčkami bytu. Tato plocha se ale nedá využívat. Určitě si před koupí bytu zkontrolujte skutečnou výměru. Dám vám tip, jak to udělat, aniž byste někde museli pobíhat s metrem. Na katastru nemovitostí si vyžádejte dokument Prohlášení vlastníka. V tomto dokumentu najdete skutečnou výměru bytu a co vše k bytu přísluší. Tento dokument vás bude stát 20. To si myslím, že za tu jistotu stojí. Věděli jste, že s bytem mohou souviset i další nemovitosti, o kterých jste na první pohled nemuseli vědět? Další nejčastější chybou je totiž chybějící pozemek nebo další součásti bytu v kupní smlouvě. Jak se taková věc vůbec může stát? No docela jednoduše. Ne vše totiž, co je součástí bytu, je na listu vlastnictví daného bytu. Zpravidla tam nejsou související pozemky, například pozemek dvora nebo zahrady, a stejně tak spoluvlastnické podíly na nebytových prostorech, třeba obchodu, který je v přízemí domu. A tak se klidně může stát, že tyto související nemovitosti zůstanou původnímu majiteli a vy se to náhodou dozvíte až za pár let. Samozřejmě to lze napravit a tyto související části převést později. V tom lepším případě původní majitel za ně nebude chtít žádné peníze, pro vás to bude znamenat jen náklady na katastr a právníka. V tom horším případě si to nechá zaplatit. Dobrou zprávou je, že tomu lze předejít. Jistotu opět získáte návštěvou katastru nemovitostí. Dokument, který vás bude tentokrát zajímat, se jmenuje Evidence práv pro osobu. Jinými slovy je to seznam nemovitostí, které prodávající vlastní. Budete k tomu potřebovat jen jeho jméno a rodné číslo.
Podle tohoto seznamu si pak můžete v klidu zkontrolovat, že jsou všechny součásti bytu uvedeny v kupní smlouvě. Bude vás to stát pouhých 50 korun. Čtvrtou nejčastější chybou je špatně podchycené pozdní předání v kupní smlouvě. Ne každý prodávající má možnost se hned přestěhovat. Nemusí to být ani jeho chyba, třeba mu jen developer nestačil dokončit byt a tak se nemá kam přestěhovat. V takovém případě může prodávající zdržovat předání bytu a přestože na něj tlačíte, termín neustále posouvá. Můžete se samozřejmě obrátit na soud. Bohužel ze zkušenosti víme, že bude trvat minimálně 3 měsíce, než se případ vůbec začne projednávat. Přitom, abyste se takovým komplikacím vyhnuli, stačí dát do smlouvy jednu kouzelnou větičku. Penále za každý den pozdního předání. A jak ho správně nastavit? Penále by mělo být ve výši 2násobku až 3násobku nájmu srovnatelného bytu, tak, aby pro prodávajícího bylo výhodnější se přestěhovat do nájmu. Pokud je tedy nájem například 15 000 korun měsíčně, dělá to 500 korun denně. Penále by proto mělo být 1000 až 1500 korun denně za každý den pozdního předání. Věřte mi, prodávající se pak už nespozdí ani o den. Poslední nejčastější chybou je špatná domluva o vybavení, které v bytě zůstane. Představte si, že jste na prohlídce a zeptáte se makléře, zda tam vybavení zůstane. Ten vám přitaká a vy tak kupujete váš vysněný byt s přesvědčením, že je i s vybavením. O pár měsíců později si jdete byt slavnostně převzít a když vstoupíte dovnitř, zjistíte, že je byt kompletně vyklizen. Ať už to byla špatná informace od makléře, nebo prodávající porušil svůj slib, v zásadě je to jedno. Už s tím nic nezmůžete. Pokud tedy kupujete byt i s nějakým vybavením, udělejte si jeho seznam a rovnou ho připojte k rezervační smlouvě jako součást koupě. Vyhnete se tak nemilým překvapením. Platí to i naopak, když očekáváte, že byt bude vyklizen. Některé byty jsou zaneřáděny nevzhledným nábytkem, jehož vyklizení vás bude stát čas a hodně peněz, tedy si rovnou v rezervační smlouvě domluvte, že byt bude předán vyklizen. Těch chyb, které při koupi bytu můžete udělat, je opravdu spoustu a vydalo by to na několik videí. Připravil jsem proto pro vás seznam všech, se kterými jsem se za svoji realitní praxi potkal. Najdete ho v popisku pod videem. A co vy? Máte nějaké vlastní špatné zkušenosti s koupí bytu? Doufám, že ne. A pokud ano, budu rád, když se o ně podělíte v komentářích. A zároveň vám přeju hodně štěstí při hledání vašeho vysněného bydlení. Pokud vám pomohlo toto video, možná oceníte i další tipy. Co třeba které lokality v Praze mají do budoucna ten největší potenciál? Ať víte, kde se po tom vysněném bydlení poohlížet. Odkaz na video najdete v popisku. Každý týden pro vás připravujeme nová videa o životě v Praze a jak si ho co nejvíc užít. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme a těšíme se příště na viděnou.